Tohle je Prostor X a mým hostem je bývalý poslanec a místopředseda Hnutí Starostové a nezávislý Jan Farský. Vítám vás, dobrý den. Děkuji za pozvání. Vy jste se před pár dny vrátil ze Spojených států z toho studia v rámci Fulbrightova stipendia. Mm-hmm. Stálo to za to? Jo. Ta otázka, není ta odpověď tak složitá, ale samozřejmě to je mnoho vrstev, kterých to proběhlo. Proběhlo to v profesní rovině, v osobní rovině, hodně v rodinný rovině, a když to sečtu všechno, tak ten půl rok, kdy jsem mohl od rána do večera ležet v knížkách, potkávat se s nesmírně zajímavými lidmi a zároveň den začínat i končit s tím, že jsem s dětmi a buď to spolu jdeme do školky, nebo večer. Jste měl rodinu ve Spojených státech? Ano, chodili tam na školy, takže mají za sebou zkušenost, která jim prostě zvětšila svět a dala do života velkou svobodu. A kdyby nic jiného, tak mám pocit, že v tom jsem jim vlastně do života dal asi nejvíc, co jsem mohl. A ten půl rok společný byl, ono to nakonec bylo delší, protože jsme si to protáhli, tak byl úplně úžasný v tomhle. To skoro zní, jako kdyby ten odchod z politiky de facto, nebo minimálně dočasný odchod z politiky, vlastně byl velmi pozitivní pro vás. V té osobní rovině určitě ano. Jako já jsem nikdy za celý roky si takhle neužil děti, rodinu, a já jsem to ani už jako nechtěl pokračovat v politice. Já jsem v roce 2019 už byl pevně rozhodnutý, že už kandidovat nebudu. To byla ta doba, ono to bylo daleko víc, co se mě týkalo, ale možná dneska ráno jsem s tou cestou v autě tak jako přemýšlel, tak jsem si vzpomněl na jednu věc, že mě tehdy jsem žádal o hypotéku na 15 let. Oni mě prohnali nějakými zdravotními testy, což muselo být, a odmítli mě pojistit, že si nejsou jistý, že ještě těch 15 let se jako dožiju. Tak já jsem si říkal, tyjo, tak a protože jsem měl nějaký problémy se srdcem v tu chvíli. Ona za to může nejsi. Doufám to, že jsem předtím trošku protáhl noc a šel spát asi po 4. hodině tím zdravím do Mlejna, že mě kvůli tomu jsem neměl pojištěnou hypotéku, ale... Dopadlo to tak, že dneska už jsem zdravotně daleko líp, už se to všechno srovnalo, ale to byl jeden z těch momentů, kdy jsem si říkal, chci vidět svoje děti, vyrůstat si s nimi být. Vy jste vypší, už jste v noci chlastal, tak se to asi nemůže nutně politika, ne? No, kdybych byl zdravý a plný sil, tak si myslím, že před, to mě ještě nebylo ani 40, tak bych to měl i být schopen zvládnout ráno na ty testy jít a dát je v pořádku. Ale zpátky k tomu, takže já jsem ve 2019 už byl rozhodnutý, že nekandiduju. Jo, jsem to oznámil našemu vedení. Vy jste tehdy ale vedl kandidátku, jestli to byly ty volby, ve kterých jste byl lídroval. 2017. To bylo po nich. To bylo 2017, dostali jsme se do sněmovny poprvé, ano. Starostové samostatně, vlastně naposled. A to bylo jedinkrát, kdy jsme kandidovali úplně sami. Získali jsme 6 mandátů, což bylo na jednu stranu úžasný, na druhou stranu průšvih, protože když máte pak práci, kterou jiný klub rozděluje mezi 70 poslanců, rozdělit mezi 6, tak tu kupu dokumentů, kterou máte na každou schůzku, prostě vidíte, že když ji rozdělíte do 6, tak je to takřka nezvladatelný. A já jsem si říkal, že jako ještě k tu chvíli byla totálně rozdrobená scéna, všichni kolem 5% dostanou, nedostanou. A tak jsem si říkal, já už vlastně jako na to nemám úplně sílu, zkuste najít někoho jiného, kdo prostě bude teďkon tady plnej. A zároveň to se bavíme o tom roce 2019. Teď jsme v roce 2019, tak jsem to i oznámil. No a tou dobou jsem si právě říkal, hele, já bych potřeboval se jako nějak i posunout vnitřně, trošku zapracovat na sobě, na zázemí rodině, nabrat zase sílu, nadechnout se pořádně. A to byla ta doba, kdy jsem si říkal, tak zkusím Fulbrighta, protože to pro mě bylo vždycky něco jako úplně totálně nedosažitelného, kor po tolika letech ze školy, přes angličtinu, přes rozhled, jsem si říkal, no zkusím, to je taková jako sen. Já jsem to zkusil, po všech těch kolech jsem se tam dostal, ten projekt jsem psal tehdy v roce 2019-2020, téma bylo společná evropská obrana a změna rozhodování v Evropské unii, aby byla silnější, právo veta, jednomyslnost. A ono se to paradoxně stalo z těch akademických témat, po tom, co jsem odjel a Putin vlítnul na Ukrajinu, tak se to stalo absolutně aktuálními tématy a z akademické sféry jsem se tak trochu zase vrátil do té praktické politiky. No a pak jsem byl v situaci, kdy jsem kandidovat
nechtěl, přesvědčovali mě, pak jsme dali dohromady ty kandidátky, zároveň covid a teď nějaký, že by někdo mohl letět přes oceán na dlouho, bylo úplně zakázaný, takže představa jakýho Fulbrighta prostě šla úplně stranou. A přišlo mě zajímavé, že byla ta šance prostě odstavit už od moci Babiše a nestydět se za to, že nám vládne ANO s komunisty, opírající se sem tam o SPD, vyobchodující. A já jsem byl rád, že jsem mohl tomu pomoct a že jsem uspěl. No a pak jsem si říkal 108 mandátů, to je přeci pohodlná většina, tak jsem zašel za budoucím premiérem. Představil jsem mu to, žádné velké nadšení z toho neměl, ale říkal on tak, když přiletíte... Z toho, že byste tedy odjel na ten Fulbright. No, a on odletěl. O tom věděl, že se chystáme, protože byl jeden z těch, který mě v roce 2020 psal doporučení. Tam musíte mít od třech jako respektovaných osobností doporučení. A jeden z těch, kteří mě dali to doporučení, byl právě pan premiér Petr Fiala. Říkám, nadšený z toho nebyl, ale asi i proto, že člověk z akademické sféry tak to celku chápal a říkal, tak chci vás mít na hlasování o důvěře vládě a pak, když bude jako potřeba, tak přiletět. Což se ale ukázalo, že vlastně ani on to úplně neodhadl, mě chtěl být stříc a prostě pak ta masáž a ten to bylo tak drsný, že vláda nedělala nic jiného. Bylo to neprodejné lidem. No a nedokázali jsme to vysvětlit a to je prostě chyba politika, když nedokáže svoje myšlenky a svoje vize vysvětlit, což byla primárně moje práce, nedokázal jsem to a proto možná jsem jste si to musel měl, dát... Možná to, co někteří říkali, že byla to zásadní chyba, je, že jste to měl prostě říct dopředu před volbami. No a to si myslím, že by možná pomohlo mně, ale obrovsky uškodilo koalici a v téhle chvíli ale tady nemusel vládnout. Bylo by to asi férové. Jenže já ani nevěděl, jestli pojedu tou dobou ještě. To bylo to, kdybych věděl, že pojedu, tak bych to určitě řekl. Ale já jsem byl v situaci... A vy myslíte, že tohle je něco, co by jako změnilo úplně jako poměr voleb? Víte, poměr hlasů? Že třeba to, že vy byste řekl, já možná pojedu na Fulbrighta, ještě nevím. No, takže tak. Byli řekli, tak já budu volit Babiše. Dovedete, nebo že budu volit SPD nebo někoho. Já tak moc si nefandím. Ale zároveň tyhle volby byly v mnoha momentech fakt natěsno. Kdy se to do poslední chvíle přesouvalo a to, jak volby dopadly, je tak trochu zázrak. Když si napočtete všechno, co mělo vyjít, dobře, vyšlo výborně. 108 mandátů... Až na Piráty, respektive až na tu část pro Piráty. Paradoxně i to, že od naší koalice Pirátů a Starostů se část lidí přesunula ve finálním hlasování ke Spolu, bylo vlastně dobře, protože Spolu skončilo první na pásce, předběhlo hnutí ANO a hry pana prezidenta s tím, kdo bude a nebude jmenovaný premiérem, se dost zásadně tím omezily. Takže ono vlastně i tohle bylo paradoxně do plusu, že ty hlasy se koncentrovaly k koalici Spolu a díky tomu jsme měli vítěze voleb, který byl pověřen sestavením vlády a ta vláda rychle nastoupila. A díky bohu za to, protože ty průšvihy, které se díky Putinovi a jeho agresi pustily na Evropu, tak měla Evropa tak má Česká republika, ale dneska i na úrovni evropský šanci řešit. Já si myslím, já takhle nefandím si, že já bych ty volby rozhodoval. Ale když vidíte, co po volbách to způsobilo za rámus z hlediska opozice v té chvíli už, jakými jmény mě nazval Andrej Babiš, Tomio Okamura, Miloš Zeman, tak představa, že jim takovýhle náboj mohl bych možná, když ta konstelace, když to nebude 100 na 100 nebo 101 na 99, když už budou otevřený univerzity, tak bych uvažoval o tom, že odjedu ještě s tímhle tématem, který je pro ně jak rudý hadr na bíka. Tak si myslím, že oni by se do toho pustili ještě daleko s větší vervou, protože v tu chvíli už by nehráli jenom proti mně, ale už by hráli pro volební výsledek. A možná bych těm ty volby poškodil natolik, že dneska bych si vyčítal, že tam bude Tomio Okamura s Andrejem Babišem a možná ještě by se přísaha dostala do sněmovny. A dneska bych teda si vyčítal hodně, hodně to. Takže já jsem to bral tak, že kdybych jistě věděl, že odjedu, tak bych to řekl. Ale nevěděl jsem, jak dopadnou volby. To, že se dostanu, to jsem tušil a doufal. Ale zároveň jsem byl v situaci, kdy prostě až ta 108-čková koalice mě vlastně říkala, hele, 108, 107 zvladatelný, zkusím to, protože to beru jako investici výraznou do budoucna, protože si myslím, že je dobře, když v České republice i výkonný politice bude někdo, kdo se bude orientovat v budoucí společný evropský obraně, která bude jednou, protože to prostě je jednoznačný. K tomu se dostaneme, k tomu, co jste tam vystudoval, se dostaneme a k tomu, jak to bylo třeba prospěšné pro Českou republiku a tak dále. Spíš mě zajímá ta otázka, která tedy padla. A
k ní jsme se oklikou dostali k tomu všemu, o čem jste teď mluvil, že prostě vy jste rád, že jste v politice skončil v tuhle chvíli. Nebo no, prozatím. Je mnoho úrovní. Jasně, vy jste, vy jste předsedou STAN a tak dále, takže v politice tak nějak jakoby jste, přesně tak. Ale nejste v parlamentu, nejste v té nejvyšší. Před rozhovorem jsme se bavili o tom, že to nemusíte tak sledovat, jak byste jinak musel, protože prostě nemusíte. Tak nenačítám všechny tisky v poslanecké sněmovně a nemusím například mít na každý názor a nemusím mít názor na mnoho dalších věcí, což je luxus, který si moc užívám, protože tak víte, že jak se někdo dostane do sněmovny, tak musí na všechno umět se vyjádřit. To je taková naše trošku česká nemoc a jsem rád, že ji teď nemusím úplně absolvovat. Jak jsem říkal, je to víc úrovní. Samozřejmě v té politické úrovni je to prohra. Ale když to, když vidím, co mě to přineslo v té osobní, zvláště jako ve vztahu k dětem, jinak děkuju za to, že jste mi šli vstříc a mohl jsem přijet po 10. hodině, protože jsem s chutí ráno šel s dětma do školy, do školky, protože ty chvíle, kdy si můžem popovídat, já jsem při minulých x let nezažíval. A jestli můžu v životě něco ještě si plánovat, tak já jsem cirka v polovině, možná ani ne v polovině svého profesního života. To mám ještě před sebou hrozně moc, když budu chtít a bude o to zájem. Ale ty děti, ty mě prostě rostou a já, ty už se nevrátí v tomhle věku. A i kdyby mě teď vyrostly a já jsem se jim nevěnoval a pak měli nějaký potíže, jakýkoliv životní, a já jsem mezi tím budoval kariéru, tak já vím, že bych v té kariéře byl daleko slabší, když bych věděl, že za sebou jsem ublížil dětem. Než když teď se jim budu věnovat, tak do budoucna můžu být, ať už to bude kariéra v soukromé sféře nebo v politice, budu daleko, daleko hodnotnější a vnitřně klidnější, protože tím neošidím rodinu, kterou za sebou mám. A to jsou takový ty nárazy, které si někdy uvědomuji. Já jsem před 12 lety takhle ve Francii v pravé poledne se kochal krásami a trefil sněžný dělo, roztříštil jsem si obě stehenní kosti a skončil na vozíku na docela pár měsíců a učil se znovu chodit. A já první, co mě tam tehdy na tom břiše, když jsem ležel, na co jsem myslel, že bych ještě chtěl jednou mít rodinu a děti. A to bylo v době, kdy jsem ještě byl starosta, pak jsem se z posledního místa dostal do sněmovny, ale už jsem v tu dobu si uvědomil, co je to podstatný. No a teď tenhle náraz byl zase trošku jako v tom rychlíku, v který jsem seděl, že jsem si uvědomil, nebo že jsem se mohl na to podívat zvenčí a ono to je někdy cenný. A mě to někdy asi někdy čas od času tu ránu potřebuju, přestože bolí mě, bolí mě profesně, protože samozřejmě ty ambice jsou a ty nálepky, to, co jsem se dočkal, zvláště od Miloše Zemana, Tomia Okamury, Andreje Babiše, bylo drsný. Na druhou stranu, já jsem si taky roky nebral servítky, takže chápu, vlastně, že když měli tu šanci, já jsem se odhalil jako s chybou, kterou jsem udělal, tak se do mě pustil, aby mě to vyrovnali za ty roky. Já jsem rád, že to říkáte, chápu, protože vy jste si minimálně směrem k Andreji Babišovi a k Miloši Zemanovi rozhodně servítky nebral. No jasně, takže úplně chápu, že když prostě viděli, když jsem schodil tu zbroj toho z jejich pohledu předvídatelného, ten, který vždycky plní tu sociální roli, kdy plní ty očekávané věci, ať už je to v transparentnosti, nebo v boji proti hazardu, nebo třeba v pomoci mládežnickým organizacím, tak prostě najednou jsem tam stál sám a oni tu šanci jako zkušení politici a rafani prostě museli využít. To by bylo divný, kdyby neudělali, to by nedělali svoji práci, kterou jsou z roky zvyklí dělat. Takže respekt, je to jejich věc. Co, vy jste předtím, než jste odjel, respektive když už jste byl tak v tom procesu odjíždění, vy jste říkal, že to, co si přivezete, že to bude prospěšné pro Českou republiku, že to bude pro vás politicky jakýsi posun a že to může pomoct zemi, což chápu, že asi souviselo s tím, že jste byl poslanec, teď už tedy nejste, nicméně, co jste tedy přivezl? No, teď je to předání náročnější, protože ta představa byla, že se vrátím v červenci a vrátím se do té plné rychlosti třeba i našeho předsednictví, ne v nějaký funkci, ale že budu moc do toho vstupovat a bavit se. Ale teď v knihkupectví, kde je to krásný, knihy voní. V Semilech máte knihkupectví, ano. V Semilech teď vedu knihkupectví, které měla na starosti moje paní, ale ta nastoupila teď do práce po mnoha letech, zase si chce užít zase svoji kariéru, tak to beru taky, jsem rád. A tak ta vůně
kombinace, to je s kavárnou, tak ty kávy a knihy, já vlastně neznám hezčí vůni. Přijďte si já přivonět. Kávu nepiju, takže i ten čaj máme výborný a místní skvělý lažanský mošt. Takže to můžete, jako ta vůně je neskutečná, to si tam užívám. Je pravda, že k tomu lidem vyprávět o společné evropské obraně nebo právu veta a jednomyslným rozhodování je trošku náročnější, a tam to asi úplně neužiju, ale já si nechávám 3 dny v knihkupectví fyzicky a pak budu ještě tak jako 1-2 dny v týdnu dojíždět na stán a klub poslanecký a tak. A tam, kde bude ta řekněme to know-how žádaný, tak ho schutí poskytnu. Určitě ještě i nějaký článek v pravou chvíli pustím ven, abych připomněl, že ta optika může být širší, ale já se ptám na to specifikum. Chápu, že teď říkáte, že vlastně to nemáte kde možná prakticky aplikovat, nicméně co to tedy je? Já mám asi 130-140 stránek poznámek, výpisků, zápisů, kde mám zpracované tyhle oblasti, řeknu společnou evropskou obranu, a rozhodování. A nemám to tak, jak jsem nad tím strávil jako měsíce i debat, když jsem si zaletěl i do Washingtonu, do New Yorku, abych se tam potkal s lidmi, kteří to mají roky na starosti nebo věnují se tomu, ať už to bylo v Library of Congress, nebo ať to bylo na univerzitách ve Washingtonu nebo v některých think tankcích, tak tam jsem s nimi to diskutoval. Ty poznámky u sebe mám a je to třeba u společné evropské obrany. Ono, když na něčem děláte 8 měsíců, špatně se to shrnuje do krátkého vyjádření. Ale co bych řekl, je asi podstatné to, že bychom měli hodně se na ten svět podívat trošku jako globálnějc. Tu mapu si pootočit. My máme dost zdeformovaný pohled tím, že na jedné straně jsou Spojené státy, respektive Amerika, pak je tady Evropa, mezi tím je Atlantik. Ale ono to funguje taky z druhé strany. Tam jsou prostě Spojené státy, Pacifik a pak je Čína. A pro Spojené státy, a to už od dob Nixona, je prostě Čína čím dál víc tím důležitějším. A tam není nikdo, o koho by se mohli opřít a kdo by se o sebe mohl úplně postarat. Zatímco na tom, když to otočím, na tom atlantickém prostoru je prostě bohatá Evropa, zalidněná Evropa, vzdělaná Evropa, která vždycky, když je v průšvihu, ať už je to rok 1917 nebo rok 1942, 34, nebo rok 2022 s Ukrajinou, tak se dívá na tu Ameriku jak jako dítě, jestli teda pošlou dostatek těch raket a jestli pošlou dostatek vojáků a jestli budou, nebo vycvičených lidí, jestli pošlou dostatek techniky. A já si myslím, že Evropa už by měla dospět, protože jakákoliv velmoc, a to třeba píše pan Friedman ve knížce Flashpoint hrozně hezky jednu větu, že jakákoliv velmoc, která se neumí bránit, tak je v hrozným nebezpečí. A ta Evropa je svým způsobem už velmoc, akorát si to sama jakoby furt nepřipouští. A jedna z věcí, které si myslím, že jsou hrozně důležitý, je totální, který je potřeba se věnovat, ale vím, že Evropa se jí věnuje, je totální roztříštěnost obranného průmyslu. My máme 17 typů tanků, Američani jeden. My máme stíhaček jetů pomalu jako víc než Američani, takže my rozptýlíme tu svoji schopnost a investice do výzkumu, vývoje, rozptýlíme mezi mnoho polí a pak prostě Američani mají stíhačky 5. generace F-35, které jsou úžasný. Ale Evropa by měla mít svoje, jako Eurofighter, nebo ať už to budou Gripen, nebo někdo to přebere. Protože technologicky my pak budeme vždycky pozadu nad Amerikou, protože ten vojenský průmysl samozřejmě jako není jenom vojenský, ale on se promítá i do civilního sektoru. To je, ale a to nejen v zaměstnanosti. To vychází ze zájmu těch jednotlivých států. Každý stát chce mít tu svoji zbrojovku a chce být v tomhletom. Čili to, o čem se bavíme, je upozadění národních zájmů. Takhle bychom se mohli bavit i o Americe. Amerika je 50 států a tam taky má každý svoje zájmy, má svůj rozpočet, má svýho guvernéra, svůj senát, svoji sněmovnu reprezentantů. Taky mezi sebou nakonec musí fungovat a v 90. letech takový přeskupení zbrojního průmyslu tam vyšlo. Tady nejde o to, že by státy jednotlivý, my sami, co postavíme za vojenský průmysl? Zlomek toho, co potřebujeme. Stavíme si vlastní helikoptéry, stavíme si vlastní stíhačky. Není to. V něčem máme skvělý know-how, který můžeme dodávat zbytku Evropy, ale i světa. Ve chvíli, Teď se bavíme o Česku. O Česku. Kdy ta naše kvalifikace a kvalita tak vyroste, že budeme konkurenceschopní v rámci světa,
tak budeme prodávat technologie do Ameriky, třeba i do Izraele nebo na další místa světa, ale ona nevyroste, když ji budeme budovat jenom separátně v České republice, nebo vyroste spíš náhodou a bude to trvat dlouho, bude to hrozně drahý. Zatímco, když budeme mít ten trh evropský a my prostě budeme skvělí v radiolokátorech nebo v Tatrovce, která bude dělat specifikovaný bojový vozidla, a vedle toho jinde prostě zvládnou tanky, který ale třeba si objednají část jinde z Evropy, tak Evropa poroste celá. A ono se samozřejmě taky, když nás Amerika kritizuje, že utrácí 3,7% za HDP na obranu, zatímco Evropa má problém dostat se ke 2%. Ono je to taky vyvolané tím, že když to Amerika utrácí doma, tak už v tom hned vám roste průmysl, máte tam odvody, splatíte daně. A takže když tu těch 3,7% rozeberete a očistíte to o to, jak dotují vzdělání, vysoké školy, jak se starají o svý, tak najednou ten rozdíl není tak obrovský a přesto jejich výsledky jsou nesrovnatelně lepší než ty evropský. Takže tady je třeba obrovský prostor pro růst celé Evropy, skrz, řekněme, hodně specializovaný, specifický prostor, a to je obrany. A tam, protože teď my jsme tu starou techniku Varšavské smlouvy prostě naposílali na Ukrajinu, tak se tady uvolnil obrovský prostor, který někdo bude zaplňovat. Když to budou zaplňovat Američani, bude to skvělá technika a můžeme být spokojeni a je to dobře. Ale ty peníze, ale zvláště to know-how, který na to mohla vybudovat Evropa, bude nám chybět do budoucna, když Amerika bude muset, a to přijde ta chvíle, řešit Čínu, tak my v tu chvíli budeme slabší a když my budeme slabší, bude slabší i NATO, takže se to vlastně z krátkodobého hlediska samozřejmě vyplatí Americe a z dlouhodobého hlediska i ta Amerika na tom by prodělávala. A to je třeba část a teď já bych vám to mohl dát čísla. To, co říkáte, je něco, co jako tam i rezonuje ve Spojených státech. No tak tam samozřejmě rezonuje hlavně to, že oni chtějí přirozeně podpořit svůj průmysl, že je to věc, kterou potřebují. Já to tak vnímám. A proč by to musíte... Já se ptám na tu poslední část, na to uvědomění si, že to, aby my jsme se posunuli někam dopředu, aby tedy jsme se nějak zaměřili na ty užší firmy, na jednu firmu, která bude vyrábět top stíhačky a ne na prostě 10 firm, tak jestli tohle je něco, co jako vnímají Američani, že je potřeba, protože já to vnímám tak, že oni sem chtějí ty věci prostě lifrovat. No samozřejmě. Jako za peníze. A je to logické. Jasně. Je to absolutně logické, pragmatické a tak dále. Tady bude muset jít paradoxně trochu jakoby proti proudu. A je zvláštní, když já jako absolvent Fulbrightova programu vlastně říkám, jako nechme si Ameriku budovat sami a starejme se v Evropu. Jakoby to je protismyslný. Ale já si myslím, že to je ve finále se vyplatí i ty Americe. On ten příběh ale tady už existuje, kdy ta Evropa dokázala si postavit vlastně technologii. A je to Airbus. To není žádná soukromá firma, která vyrostla na zelený louce. To je prostě vládní projekt. A vznikl, protože Evropa nechtěla odebírat všechny letadla z Ameriky od Boeingu a dalších, kteří tam v tu chvíli byli. A ona prostě řekla, hele, musíme se jako dát dohromady. A dneska je Airbus větší než Boeing po 40 letech. A je to firma krutě zisková. Je to o politickém rozhodnutí, že prostě řeknete fajn, takže Evropa si postaví svůj jet pátý generace, bude nás to stát miliardy, ale budeme schopni ubránit evropský prostor, když třeba Amerika bude mít svoje starosti s Čínou. Tak už nebudeme muset na ně volat a oni jako nebudou řešit. Protože to, co se tam řešilo, je to stejný jako tady. Tam se od prvního Bidenova projevu k tomu, jakou posílá pomoc na Ukrajinu. On v každém projevu mluvil o ceně benzínu na pumpách. Protože věděl, že to je to nejcitlivější a že jak vlítnou nahoru. A vylítli, když jsem tam přijel někdy v lednu, tak stál, myslím, tak 3,50 galon dolaru. Když byl na špičce, tak byl třeba na 5,20 a pak vyklesal zase, když jsem odjížděl třeba kolem 4 už stál zase. Ale to byla nejcitlivější část. Mají tam úplně stejné grafiky jako tady, že prostě vlastním lidem, našim lidem Biden nedá nic, zatímco na Ukrajinu posílá obrovský částky. Ale on se chová svým způsobem i ekonomicky. On tam posílá techniku, která nejspíš v příštích válkách už nebude úplně tou nejhodnotnější. Ta
to se posouvá. Zároveň on jako uvolňuje prostor pro výrobní kapacity v Americe, které jsou potřeba, protože on musí reagovat na Trumpa a Rust Belt, na to území, kde prostě byli zvyklí produkovat ty tuny ocele a vlastně teď je neprodukují. Takže on tím i ekonomicky ve finále nakonec pozvednu tu Ameriku. Takže ono to je samozřejmě provázaný a myslím, že je důležitý se na to umět, umět, já neříkám, že jsem jako čím díl jsem tam byl, tím jsem měl větší pocit, že toho vím míň a ten svět je v tomhle složitější. Ale ten nadhled toho, že si ráno nepřečtu, a teď nechci jmenovat žádný český médium, kde pak to jsem, tak nepřečtu Reflex po ránu, ale že si přečtu, že si jedu jako BBC, CNBC, že se podívám na CNN a člověk jako pak tu perspektivu má, bych řekl, širší a je to dobře. Protože třeba jsou vlivy, který, když vám dneska, když na Ukrajině podržel, Putin zablokoval obilí, tak tím vlastně nehladověla Ukrajina až tak, ale hladověla Afrika v té části, z kterých před 7 lety přišlo 1 000 000 uprchlíků a málem kvůli tomu se zhroutila Evropa. Dneska tam jsou desítky milionů lidí, kterým hrozí hladomor. A teoreticky, když ty se dají do pohybu, tak pak budu zvědavý, jak udržíme podporu Ukrajině, protože zatím se bavíme o energii, o teple, ale no, když tohle nám to, tohle se nějak stabilizovalo, ale je pravda, že se bavíme o dnešku. Ale je to jako na vypínač. Ve chvíli, kdy se Putin rozhodne, a to si všimněte, jako nabížděl už od jara ty africký státy a posílal Lavrova, aby mu tam dělali, tam dost silně dezinformační scénou šel narativ, že za to, že tam mají nedostatek a stoupají ceny potravin, může Evropa, protože ona jim neposílá, protože už si předpřipravovali to území, aby do té Evropy, která za to může, tak jak jim tam Putin a jeho dezinformační scéna říká, tak aby je tam mohl poslat. On to má připravený tohle a ve chvíli, kdy Erdogan jako zareaguje, který je dneska tou výraznou hradbou a z nějakého důvodu nedodání technologie, kterou chce, nebo tak nebo vyjednávání o dalších zemích do NATO se rozhodne, že na Evropu chce trochu zatlačit, tak tam ta možnost je obrovská. Takže může a nemusí. Je dobře o tom vědět, že tohle riziko je a být na to připravený. Naštěstí úroda ve Spojených státech i v Evropě a i na světě byla slušná, takže se tam dokázala i cena dneska těch obilovin klesa. Ale já tady nechci se tvářit jako odborník na geopolitiku. Ne, já jsem prostě jenom vy jste k tomu došlo tou myšlenkou, že jste se ze Spojených států mohl na věci podívat ze širšího kontextu, ne toho masírovaného tu denní politikou a tím čtením těch poslaneckých textů, jestli to chápu správně. Ano, a děkuju za to. Já se často ve svých myšlenkách rozběhnu tak široka, že špatně hledám cestu zpět. Zanalizoval jste to, myslím, přesně tak. Trvalo to asi 10 minut, než jsem se k tomu dostal, ale byl jsem tam. Děkuju. Ne, výborně. A vlastně mě zajímá, ale jestli to, když zanalizuju teda ještě to, co jste říkal předtím, tak tedy ten závěr, který by tady jakoby přednášíte, jestli to chápu správně, je jednotnější Evropská unie, možná federálnější, to právo veta a tak dále, to přece to rozhodování vede k tomu, že má být jakoby efektivnější, je to tak. A víc se specializující na jednotlivé armádní obory, čili víc investující do armády a míň upozadňující ty národní zájmy, je to tak. Já teď bych řekl to, že se tam ukazuje ta obrana, je, protože já jsem si vybral dvě témata. Ano, já bych chtěl do budoucna. Ale zároveň obrana teď je důležitá. Jako to je, tak, teď ona, je to prostě téma. Ano, až jsem se vnitřně tak jako smál, jak se mě to podařilo trefit. Jako já měl 3 témata té práce. A původně jsem přemýšlel o tom, jak se poučit z 250 let Federace Spojených států a přenést to do příštích let Evropské unie. Protože to je hrozně široký. V jedné z těch částí představ projektu bylo, že ji napíšu jako ústavu evropskou, ještě že mě vysvětlili, že to si trošku dělám cíle, na který bych nestačil. Tak jsem si z toho vybral ty témata, které mě přišly v tu chvíli blízký. Jedno je obrana, druhá byla ta změna v institucích a třetí byl demokratický deficit. Ten jsem třeba, přiznám se, úplně opustil. To akademický téma. Protože když jsem to debatoval s lidmi v Americe, tak jestli my máme v Evropě akademický deficit nebo demokratický deficit, tak Amerika taho teprv má pořádný. Takový to, jak se říká, kdo je v Evropě nevolený. Amerika vůbec. Jako. Tam navíc, když si pak podíváte do podstaty jako fungování Spojených států, v mnohým Evropa je dneska více spolupracující než Spojené státy.
Když bydlíte v Marylandu, chcete do vedlejší, myslím, to je vedlejší Virginie studovat na vysokou školu, tak se, byť jste občan USA, tak se na vás dívají, jako kdybyste jel z Evropy nebo z Číny. Jste pro ně mezinárodní student, takže platíte školní, nebývalý a tak dále. Když chcete přejít z jedné země do druhé, tak vám neuznávají vzdělání. To ta Evropa už je dál. Když jsem se bavil s lidmi, ano, bylo to ve Washington DC, který je hodně demokratický, tak oni třeba říkají, že by hrozně rádi skopírovali evropský Erasmus, že to je něco, co Americe hrozně chybí. Amerika má území, které jsou bez reprezentace, Guam, Puerto Rico, DC, tak to v Evropě nenajdete. Zároveň Amerika má federální, čím víc jdete na západ, tím víc tam je federálního území. A rozhoduje se ve Washingtonu o tom, co se na něm bude dít, ale to totálně řeší ten omezí ten stát. Příklad, v Oregonu rozhodli před 20-30 lety, že ve federálních lesích se nebude kácet. No ale Oregon je prostě, to je postavený na dřevozpracujícím průmyslu, tehdy spíš teda na tom kácecím, tak oni se teda přeskupili i s pomocí federálních fondů do toho, že to dříví daleko víc zpracují, tím pádem tam udrželi zaměstnanost. Ale ve Washingtonu, které je odtamtud 3 dny cesty autem, to do Bruselu je to odsud kousek, tak rozhodli vlastně úplně změnili život celého Oregonu. A čím víc je to na západ, paradoxně, čím víc od Washingtonu, tím víc ovlivňuje tyhle rozhodnutí a fungování. A teď ta ekologie tam je samozřejmě významná, i kvůli tomu, že Kalifornie. Já se zase rozbíhám, rozbíháte se, já přemýšlím, jestli teda to znamená, že to vaše poučení z té federalizace americké vlastně není úplně přímočaré, protože vy tam vidíte ty problémy. Vůbec není přímočaré a taky není vůbec co kopírovat. A Evropa, když se dívá člověk na to, ne v rámci denních nadpisů, ale podíváte se v nějakým vývoji, tak třeba o společné evropské obraně mluvil už Winston Churchill v roce 1950. Najdete to v projevech Merkelový, Macrona, von der Leyen. Prostě všichni se k tomu totiž dostanou, protože chápou, že to je jeden z těch pólů, kde jde růst. A my máme v Evropě takovou romantickou představu, my politici rádi svoje občany v tom přeživujeme, že bychom se jako sami ubránili. Ale řekněme si to na rovinu. Česká republika je super, že máme armádu, jsou skvělí, jsou to totální profíci, ale když bychom byli sami, nikdy nemáme šanci. Tak nás převalí. A tohle si myslím, ale kterýkoliv. No, že nám nezbývá nic jiného než ta spolupráce. A proč tu spolupráci děláme tou dražší, složitější a do budoucna oslabující cestou? Když bychom mohli státy. Přes nákup hotových výrobků, když bychom mohli jít svojí cestou, kdy my zbohatneme jako Česká republika, Evropská unie zbohatne, Evropská unie bude bezpečnější a i NATO bude bezpečnější a tím naše část světa bezpečnější. A když se vrátím k té druhé tomu druhému tématu, tak to rozhodování v Evropské unii a třeba jenom krátce. Jo, co tedy podle vás je ta správná cesta? Prostě omezení práva veta, to, jak je destruktivní pro rozhodování. Já jsem si říkal, když máme 4 děti, a ženu, a když by my jsme měli v rodině právo veta, no tak jako nedohodneme se vůbec na ničem nikdy a jen se nakonec rozhádáme, protože ten, kdo to jednou zablokuje, tak mu to vrátíme někdy jindy. To se teď děje v Evropě. Teď blokuje Orbán a svým způsobem řídí Evropu. Já ho nevolil a nikdy bych ho nevolil. A on dneska rozhoduje o mým osudu. To takhle odpovídám těm, co rozhodují. Tak těm, co říkají, jak by jsme přišli o suverenitu. My jsme o ní přišli kvůli Orbánovi, který nás řídí. A do budoucna je to prostě i problém, protože jestli se má Evropa rozšířit o Balkán, tak teď s úctou k Černý hoře. Ale to je země, která má 600 tisíc obyvatel, kde se Putin těsně před vstupem do NATO pokusilo státní převrat, protože to je vlastně jako slabina. Jako malej stát na to, aby z toho zvládli ekonomicky, na tom není extra dobře, průmysl nic moc žádný a mají skvělý přístav, který je samozřejmě vojensky využitelný, tak prostě po něm šli. Půjdou i nadále, je to těsně vedle Srbska, jsou vazby zpátky. Takže Evropa v některých oblastech, já neříkám šmahem, ale v některých oblastech by měla třeba i přes Pasarelu se prostě posunout k tomu, aby se rozhodovalo většinově. Ať už to bude společná zahraniční politika, otázka třeba sankcí, ale i vystupování navenek, nebo třeba otázka, pod to spadá obrana. Já bych se do budoucna nebránil ani daním. A myslím, že k ním dojde, protože když se Evropa jako spolek, celek zadlužila, tak ve chvíli, kdy dojde na splátky,
tak státy nebudou chtít, aby přispívali víc. Hmm. Spíš přistoupí na to, že Evropa, ať už nějakou uhlíkovou daní nebo něčím to na vstupu do území zdaní. Takže my k tomu směřujeme. A když se podíváte na ten vývoj Evropské unie, tak jak to směřuje ke společné evropské obraně, tak to směřuje k větší a větší spolupráci. Jenom rozdíl bych řekl trošku je v tom, že ty Američani prostě v jednu chvíli řeknou, do konce dekády budeme chodit po měsíci a teď tomu všechno přizpůsobí a jdou k tomu cíli. Zatímco v Evropě nemůžete říct, kam úplně jdete. Hmm. Ale jdete tam jako tak, abyste nikoho moc nenaštvali tím, že tím směrem vlastně jdete. Hmm. Ale ten možná v něčem je ta Evropa i rychlejší než Amerika, ale zpravidla jí jakoby popostrčí ty krize. Ono už je to zpravidla jako připravený, ono se ví, kudy máme jít a popostrčí je. Jenom srovnávat jako Ameriku, Washington a Brusel je úplně mimo čísla, protože jako Evropa žije z 2% HDP území, Americká federace žije z 30 spíš procent HDP toho území. Takže ona i ta síla jakoby té federální úrovně v Americe je s tou evropskou úplně nesrovnatelná. Čímž říkáme, jako my tím směrem přirozeně půjdeme. Protože když máte svět dneska... Jakým směrem? Směrem k větší spolupráci, k posílení... Já bych byl rád, třeba se to nemusí stát, k posílení Evropské unie možná se rozpadne, ale myslím, že, si, jako, že jsme na rozcestí, protože nejde jít bez změny. Ve chvíli máte silnou Ameriku, která tou velmocí i z hlediska geopolitiky prostě zůstane, ona má slabý na severu, Mexiko jak zvládne a dvě pobřeží, ta prostě zůstane velmocí. Pak máte Čínu, která obrovsky roste a nespěchá. Ona prostě každý desetiletí se pokusuje o ten jeden pás ostrovů a oni tak jako se posouvají k tý Midway a k tý Havaji a k dalším a Saikaku Islands a teď oni si tam i vybudují ostrov, když náhodou si chtějí rozšířit. A jim prostě a teď vlastně ten svět jako bude... už není bipolární, ale spíš tri, možná kvadropolární. Se o tom, a ta Evropa tam buď to bude jako po jednotlivých státech a rozeberou si to jak rozinky, bavíme anebo se o tom, bude jak to udělat cílu společně. Přesně tak, bavíme se o tom, jak to udělat, aby jedním z těch pólů tedy byla Evropa. Přesně tak. Aby to nebylo jinak. Ona totiž ekonomicky, lidsky, ano. Historicky, hodnotově, ona tam prostě patří, ale jakoby furt nedělá ten jeden krok navíc. Což neříkám, že je jenom ta obrana, těch kroků je víc, ale myslím si, že kus je v té společné evropské obraně, aby se dokázala ubránit a samozřejmě v rámci NATO, ať to chci říct, jako NATO je jako top a to musí zůstat, ale Evropa, když posílí v rámci NATO, tak to pomůže i NATO. Mimochodem... A samozřejmě i v tom rozhodování, protože ta pomalost rozhodování ta se zrychlí v době největších krizí, ale ono je potřeba se takhle rozhodovat i jindy. To máte eurozónu, dokázala Evropa to vyřešit, nakonec i v covidu nás zachraňovali a dodávali jak vakcíny, tak pomůcky vlastně, taky teď. Já vlastně přemýšlím o tom vašem návratu do politiky tady v tom případě. Když vy říkáte, že teď nabízíte ty svoje vize na poslaneckém klubu, když vás poslouchají, nebo ve STAN, kde jste tady místopředsedou a o kauzách STAN a tak dále jsme se ještě nebavili a vlastně... Já doufám, že na ně nezbyde čas, proto se snažím tak doširoka, abyste už se na ně z těch zeptal. Kde je vaše budoucnost politice? Já nevím. Já jsem zpátky týden. Ano, teď jste v knihkupectví, jste rád s rodinou a tak dále. No a je mi 43, takže já beru, že teď teď si užívám něco, co jsem si úplně neplánoval, ale zároveň jako nejsem skutečně životně ten typ, který se hroutí z toho, co zrovna má. Já si naopak chci užít tu chvíli, kterou mám. Teď jsem dostal svým způsobem jako darem čas pro děti a ten si nechci ho nějak extra rychle zbavovat. Skvělé. Možná, když se vrátíme zpátky k těm kauzám STAN, tak abyste se měl kudy vrátit. Počkejte, já jsem ještě chtěl pokračovat v té minulé odpovědi. Tam mám ještě širokou. Ne, protože tu máme, ale tak pojďme se u toho aspoň na chvíli zastavit. Jo, čas běží jako splašený, ale vy jste to trošku začala, ty kauzy. Respektive ten váš odjezd, myslím, že s panem Michalikem a s tím jeho jmenováním do vlády, to byly ty první dvě kauzy. Měli jsme tu Dozimetr, měli jsme tu pana Mlejnka a teď už bývalého ředitele UZSI. A tyhle ty všechny věci, ono se zdá, jako kdyby vy jste to říkal, STAN si za 10 let, vybírá si za rok to, co si jiné strany vybíral za 10 let, co se týče kauz. Na druhou stranu to poškození tady je a je otázka, jak dopředu. To je přesně tak. A já znám STAN, ale zevnitř.
Já znám prostě ho ne přes jednotlivce, s kterými bych řekl, jsme se relativně rychle dokázali vyrovnat. A zatímco my jsme u dozimetru, tam, kde s tím měl co dočinění nikdo, tak jsme prostě vyházeli. Tak jinde to spíš vymlčí a myslím, že nakonec můžou být i v tom úspěšnější, ale to odchází. No třeba pan Polčák je stále europoslancem. Myslel jsem teď třeba pana Pospíšila. Pak se objevila, tomu rozumím. Myslel pak jsem pana Bureše. Jasně, ano, pan Pospíšil, kraje z ODS. Ano, pan Pospíšil je dvojka na kandidáce spolu v Praze. Což a je europoslanec. A je taky europoslanec. A pan Polčák, který v tom lítá, je taky europoslanec. Ale skončil, omezil vlastně své... Se ptám, jestli a třeba ten postoj k panu Mlenkovi, ten přece byl taky v tomhle tom směru takový. Tam jako já váhaný. O tom vím hrozně málo, protože to je oblast jako tajných a já jsem prostě byl za oceánem, takže na předsednictvu jsme probírali hromadu věcí i na onlineu, ale jsou věci, které se prostě jako do onlineu neříkají. Jasně, takže vy víte, že pan Mlejnek se setkal s panem Redlem, že spolu měli opakovaně nějaké dokonce. Věci. Ano, že tam bylo nějaké podivné podnikání, těch věcí bylo víc. Je otázka, proč za ním stát? Já jsem pokud to má takhle vylítat. Já se na to chci nejdřív pořádně zeptat dobře. Našeho předsedy. Vy to ještě nevíte. Já to vlastně vám to ještě nebylo vysvětleno. Já jsem to, přiznám se, jako z toho, co jsem četl zvenčí, nepochopil. Aha. Takže prostě zároveň jako samozřejmě vím, že tam budou hry různý z různých vlivových skupin zevnitř, zvenčí. Ale já jsem to vlastně nechápal, když Petr Gazdík musel skončit ano. Kvůli tomu, že se před půl rokem viděli. To nechápala. Tak najednou tady někdo končit nemusel. Já jsem to dodnes úplně nepochopil, ale to neznamená, že tam je něco špatně. Jenom to, že jsem nepochopil já, to je moje chyba, ne toho, z toho, co jsem četl, jsem to nepochopil. Vy zjevně nejste sám. Ono se někdy zdá, že ten, kdo to pochopil, je Vít Rakušan a někteří další členové vlády. A jeho se na to ještě zeptám, ale my jsme oba dva, já jsem tady byl důležité, první aby to pochopili ti lidé, kteří pak mají volit možná. To je docela zásadní v politice a to je i proto já... Jako, a já se na to budu ptát, jasně, abych to dokázal vysvětlit. Já položím znovu tu otázku tedy. Jsme tam, kde jsme, teď se bavíme o těch kauzách, o kterých se bavíme. Jak tedy dál, aby starostové to získali zpět to jméno, které možná měli? Nebo... Já jsem zase šel ze široka, ztratil jsem se. Já jsem vstoupil do stanu v roce 2017, když jsem vedl stan do voleb, protože bylo divný, abych ze starostů pro Liberecký kraj lídroval stan, tak jsme se dohodli. A já jsem tehdy objel si poprvé úplně celou republiku a s těma lidma jsem se potkal. Tam ta síla je obrovská. Velká část těch lidí, kterou jsem tam poznal, je teď ve sněmovně. A já prostě vím, že těch 33 lidí, a to teď neříkám, protože jsem jako spojený se stanem, tak já je v nich vidím, že jsou fakt jako obrovsky silní, že jsou to osobnosti z různých oborů, přes vědecký, přes akademický až přes podnikatelský obory, že jsou to lidi, kteří prostě mají co dát České republice, mají co dát sněmovně. Jejich, a řekl bych to tak jako úplně na plochu se říká, jako slabinou je to, že oni zpravidla mají tu komunální zkušenost a jsou zvyklí držet partu, být loajální, a teď myslím koaličně, to nemyslím jenom uvnitř, a oni prostě s mnoha věcmi ani nevystoupí, protože nechtí oslabit ať už koalici nebo vládu. Ale já si myslím, že by častěji mohli vystupovat, protože ty jejich názory jsou dobrý, když zazní. No a není ta ideová rozkouskovanost a to, že ty názory, které ty lidé mají, jsou často velmi protichůdné. To je taková nálepka, která se používá, no, ale my žádnou ideovou rozkouskovanost nemáme. To bychom se mohli bavit o každé straně, že mají extrémy. V některých věcech má tak jako... A která strana nemá, prosím? Vy víte, máte pocit, že ODS, jistě. Když pan Zahradil s panem Vondrou, který teď hlasovali proti tomu, aby se přibrzdili ty sankce k Maďarsku, nebo když se u nich bavíte o exekucích, insolvencích, manželství pro všechny, podívejte se do Lidovců, podívejte se do Topky, já myslím, že jenom u nás se ty, to furt řeší, všechny totiž, ty témata, to je celý. Jste zmínil, tak to přece máte taky. Tam ta různost taky, když zmíním pana, já nevím, často se zmíně pan Hraba třeba. Tím chci říct, že je to zcela ve všech stranách, jenom u nás se tomu říká ideová neukotvenost, zatímco u ostatních je to koření debat. Takže ono, ale to je podobné i s tím dozimetrem. Vy tedy říkáte, že budoucnost je v těch lidech. Určitě. To je naše největší hodnota a je v nich kvalita. Jinak ono to totiž je schopnosti naší komunikace, kterou já tady ukazuju, že nejsem úplně srozumitelný a možná moc doširoka, ale on to je i ten dozimetr. My jsme prostě se těch lidí zbavili, co se dalo. Přesto jako my jsme ten problém. Ti, kteří si je nechali,
tak vlastně se tak jako potichu to neřeší. Takže to je ono, někdy to je i tou naší schopností jako vysvětlovat a to si myslím, že je jako velká naše slabina. Ale zároveň vím, že to v těch lidech je a je rok už skoro po volbách, ale já vím, že ty naši lidi v té sněmovně prostě mají ty znalosti, mají ten nadhled, mají ten přehled, mají ty zkušenosti, mají kontakt s běžným životem a oni se prostě jenom drží z mýho pohledu příliš zpátky, protože nechtějí způsobovat žádné veřejné debaty o tom, jestli ten, který názor vlády, který třeba v tu chvíli má, je ten stěžení. Takže to si myslím, že je dobře, když do té debaty vstoupí a pak bude vidět to, že nejen ti, kteří vykřiknou nejhlasitěji a často, aby provokovali a upřeli na sebe pozornost, tak že jsou, teď jsem měl v hlavě pana Hrabu, tak ho pojmenuji, ať tady nelítám, takže vlastně to jsou ty praví nositelé stanu, ti, kteří mají v sobě ty hodnoty, jenom prostě nekřičí na Twitteru tak nahlas nebo na sociálních sítích, takže i média si jich tolik nevšímají. Tak uvidíme, jak to dopadne. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji moc za pozvání, já snad jsem vás příliš nevyčerpal. Akorát. Děkuji.